Kamo, já spím, já u té hry spím, přísám, že u té hry spím, vole, Astral, ty kokot. Just moment. Aha. Aha. Co tam děláš? Nevím, dal jsem tady plagár a něco tady dělám s uhlím, vole. Aha, že jsi hodnej? Jo. Jsem Kanada, jde mi něco. To řekl půlce lidí, vole. Řekl půlce lidí, že je Kanada, vole. Proč řekl půlce lidí, že je Kanada, vole? To se na sebe bylo třeba 6. Á, chat. Já, na zdraví, chat. To Maro. Ahoj. A tak, otevřím si další drž. Máš rád život? Jo, skládám tady flaške, utopiju pivo na streamu, počkej. Jo, takhle. Tak, do druhé nožky, chat. A tak, myslím, že do třetí. A tak, jsem připivěnej. Je to možný, jo? Viděl jsi ten name chat? Chariči běží. Podle mě jsi vrah ty. Já, tady, já mám tady task takhle ve městě, ale tam chodí moc lidí. A... Kurva, kde to? Děláš to? Dave. Jo. Mám to, ne? Nebo... Musí to čistit víc lidí, nebo? Já to tam spamoval, ty vole. No já jenom jednou jako hele, tak doběhl. Mnoho mezi dva jste žádnou všichni štrofo? All inclusive? A jak se vám líbí můj soundboard? Dobrý, dobrý. Ne, ne. Chcete i rej pustit ještě? Ne. Mohl byste synkovi ukázat svůj slavný zem? Moc vás ne, kopit. Ne, taky máme. Čikněte ho, voukněte ho. Raději ne, mé děti slaví narozeniny. No a kdo se tam připravil první k té mrtvole? Nemohl byste nám předvést ten dojem? Já jsem připravil první. Něco ti prozradí. Nahoře byl normální kůl. Počkej, kdo vás vysal? Když jsou rozlobě. Ty máš taky salvor, Báro? Jo. Ukaž se. Já jsem našel prostě jenom mrtvolu, tak skvědno. Nechtěl jsem to hned dělat. Tak já tě uvu! Hej, slíbil jste mému synkovi ten řev! Řekni uvu! Se nepočítá. Dělej šrek, to nechce prosit! Řekni uvu! Uvu! To byla mé oblíbená senka ze Šreka, prosím tohle. Já jsem možná retardovaný chat. Mě zajímalo, co je tady vlevo za ten task. Aj. Kamaro. Co seš vůbec za roli? Co ti potom? Jsi asasin nebo co? Rozsvěcuju tady světla. Ne, ne, ne. Já mám tady vlevo jeden task a tam byly nějaký dva pásy. Já nevím, co to bylo, potom se zahlasovalo. Ty zmrde! Ty zmrde, vyplivni to, fujte! Fujte, vyplivni to! Vyplivni to, fujte! Vyplivni to! Fujte! Ty se žeru ještě untera. Kurva, doufám, že jsi umlil ruce, aspoň předtím, než jsi mi začal žrát, ty mrtko. Vyplivni to. Fuj to je. Fuj to je. Fuj to je. Fuj. Fuj to je, nežer to! Ty mrtko. Že je to čurák, věbanec. Ty prase, kurvy syn jeden. Vyplivni to. Vyplivni to. Ven, kurva. Vyplivni to. Fuj. Vyplivni to. Dělej. Kamžitě mi to vyplivni. Kurva, fujte, bude ti blbě. Posedeš sránu ty rybele. Vyplivni to. Vyplivni to. Vyplivni to okamžitě. Vyplivni to okamžitě, to vyplivni, vole. Vyplivni to ven, kurva. Kurva. Plivej. A plivej, vole. Strč si prsty do krku a vyplivni nás ven. Nahned. Kurva. Kundo jen. Třetí už? Ty kundo. No, je to kunda. Pam, že zajebe vrah. Já taky hrozně doufám, vole. Vyplivni to. Hej, do kurva. Hej, tady jsme v břichu, vyplivni to kurva. Tady jsme, halo. Halo. Kolik nás halo, tu je, halo. 17 tu je, vole, ale dobrý. Už jsem. Ty kokot, vyplivni to, fuj do píče. Já nemůžu mluvit, píču se, já nemůžu mluvit. To je dobře, vyplivni to, vyplivni to. Vyplivni to, dělej. Plivej. Nemůžu. Kurva. Vyplivni to. Já bych vás vyplivnil. Kurva. Vyplivni to. Pičo, dělej, kurva. Kurva, vyplivni to už. Čo, aby tě rakovina chytla. Jo, what the fuck. A už jsme tady čtyři. Vyplivni to, vyplivni to. Fuj. Se někdo z vás vrah, nebo? Tři dny, pak jsem se šel na jeden den. Easy. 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 Mě kuchnu, parchan. Nepíči, mě sežere kokotu stej. Já jsem po druhý čtyř a po druhý mě sežere skurvený pelikán. Po fix pod první kole, no. A to jsem chtěl z lidí. A půl hodiny na něj ve mě ještě nikoho, ať si můžu povídat. Hej, mě to nebaví, já jsem každý kolo, mě už to nebaví.
Super, já jsem nebyl ani jednou, vole, tak se to vyměníme, ne? Kamo, nabiď mi Richieho, hrozně. Nem. Kamo, vrať mu to. Určitě je Richie teďkom vrah. Kamo, vsadím se, že Richie teďkom vrah. Felix je Broadwatcher. Dáš mu prachy, dětko. Tak nic. Stůjte vy tři. No tak to je Pigeon, to je jasný Pigeon. Ne. Pigeon tady není podle mě. No tak já tady nebudu Pigeon tady no, není, jo. Jo, já jsem jedno měl přece, takže musel být. No, takže Bunny je Pigeon, mám to. Kámo, já bych chtěl být z toho pelikana. Já jsem Kanaděl, než tak. Jo, řekni to šestu lidi. Jak tady leštíš tu kouli? To je jak bych Bunny, já jsem vrah, když tak, jo? Dobrej. A když si to nebere, ten filmuje tásky, když tam nikdo není. A? Tak to reportněte někdo. Vůbec netuším, doběhnu k fontáně, tam čtyři lidi a mrtvola dole, netuším. Jen třeba v sotni nechal, proč ten reportest tam přišlo, a tam to stali, protože nic. Tak jako, co mám dělat? Tím sesterkou, prostě úplně to sami prostě stali. No tak já tam doběhnu a čtyři lidi tam jste, jako, tak co mám dělat? No já jsem nebyl jako poslední. Je to Bunny. No já to nejsem, no. A Bunny říkala, že je ale Kanada, ne? Tak to mám vědět, já tady běhám s Volhackem. Já nevím. A jo. Tak jako skipujem, nebo? Následuj si tu hru, prosím. Asi. Jo. No. Jako chtěl. Potom mu nerozumím, dobrý, tak já nebo, dobrý, já to nesnažím, sorry. Takže není Kanada. A nebo... Kusí zabít a uvidíš. No jo, vyzkoušej to. Jenom Braindata řekla to při voutu, aby jí vrazy nezapadl. Ano. Ne. No, tak nějak. Pajo, ty jsi opice. Ale já to hře nerozumím prostě, já neznám ty role vůbec. Dobrý, jdeme někoho zabít, pojď. Mezerníkem. Ať vám s kým povídat. Se mnou. Tak jo. Ahoj. On zkusil Maru, debil. On zkusil Maru, debil. A za Fran zkusil zabít Maru a skopal. Ne, neskusil lidi, já jsem živej. To se byla Pája, vole. Pájo? Pájo? Já vás vidím. Okej. Kdo zabil? To Pája a za Frana. Chudák. Já jsem mimik a šel zabavu, tak jdeme někoho zabít a přijdem sem a říkám mezerníkem, ono tady ujebal, jak přišel k ní. Ale Azafran byl druhej tak do píči. Tak, nebyl. Ty jsi zabal drivera, vole Pájo. Jo, Azafran mi na začátku kola, Azafran na mě na začátku kola, já jsem vrah, říkám ty píčo Pája, protože jsem si říkal, já jsem si říkal, to jsme tam tři vrazy, ne, a dva lidi, říkám, tak to zabij. Ona trfí jeho, ty koko. To se mi v životě nestalo tohle při sambu. Jako ne no. Ach jo. A za Fran se těšil na to, jak bude vrah, ty vole, ale hovno. Promiň, já za to sorry. Chudák. Máš smůlo, jo, promiň. To se nezvládá psychicky, ale tohle. Kamo. To se mohlo tohle stát někdy v životě? Tak nebyl druhý vrah. Wait. Ha? Pelikán, ale Pelikán může hrát, když vypadnou všichni vraze? Já jsem hrozně zmatený teď. Fakt? Tak to je pičo. Tak já jsem zmatený jako kočet. Ale fuck fest. Já jsem zmatený jako kot. Já jsem fakt zmatený chat. Fakt, že pelikán, kámo. Tak to nestíháme tásky, ne? Tak to nestíháme...
Ty mrtko. Kurva. Čomaro. Já si myslel, že už jsme vyhráli. Já jsem byl zmatený jako kokot. Už nemám čas. Nemáš, no, GG. Čas, jak se vyhrál, ne? Pelikan vyhrá, no, pod časem. A jo, tak. Jsi to křištit, ty kokot. Pojď. No, tak nic. Ty píčo. GG, no, pěkně. Je mi na píču, je mi těžce na píču. Bro, hej. Hej, já vám říkám, že ať jsem cokoliv, co může zabíjet counterpáju, a je mi to jedno, já na to nemám. Kamo, to byl úlet, jak jsem mimik, já jsem přišel zapáju, tak jdem aspoň někoho zabít a pája, jo, tak jdem. Ale. Tak to je pohodačet. Adonis? Jsem Kanada. Ano, ok. Kamo, tak tuhle mapu třeba vůbec neumím čet. Kokot, stan tady skládám. Ty pičo. Co to bylo? No já vím, počkejte, já vím, kdo to je. Víte, jak je ta červená zóna? No. Tak on tam vlezl Untero a normální kluk. Tam můžeš jít normálně? Nemůžeš. Nemůžeš, no. Tak Untera a potom normálně kluk. Tak Untera, no. Aha. Ježiši, kresně. Ty kokot, prej, já to neznám tu mapu. Já jenom vím, tak já to nemohl třeba. Kamo, já jsem kamo, ty tásky jsou úlet, vole. Já jsem nejkom skládal stan, ty pičo. Já jsem tam pičo dělal nějaký pijáno, vole. Já jsem si říkal, jsem vásou, vole. Já jsem úplně zmatený. Kamo, ty jsi zmatený furt, prosím mě. Kamo, já jsem unavený, nech mě bejt. Aby spát, ne? Dobrý, jako mám taková rozehřívačka, abyste věděli, že tady, že tady máme novou mapu, abyste se zpamatovali a ty to začne, jo, další hry. Jo. Ty koko. A to je dobrý. A to je co, jak mi tam zasouváš? To je hustý. Vím, že už jsem tuhle mapu hrál, ale já se vůbec nepamatuju tuhle, kamo, vůbec. Kde je to? Řvací místnost, nade mnou, počkej, tudy. To je úlet tohle. To teda, klasika Untera. Jeden musí jít a nebudete věřit, kdo to bude. Podle Mara. Mě je to Azafran. Je to tak. Ne, pojďme ho vyhodit, jdem novou. A já jsem ale s Azafranem byla, nezabil mě, když mě přijde dost. Bože. Nechceme vyhodit ženu možná, potom bude to jednodušší. Oni jsou tu dvě ženy. Jdem to jako vejku začít z nás měsíci, pane. To je velice věkný. To zaznajou. To. No co, zabil radši tebečko. Richie, já víš, že jsi to docela prohrál, jsi Vulčer. Jo, já vím. A ty kdybyste mě zabili, vole, byste běželi za mnou, tak jsem to šel tak. No, jako. Klasik counter je vrah, vole, je to nejrychlejší razas. Ty píčo, já nebudu vrah ani jednou, kamo, dneska jdu se zase vychcát. Nebo se tady pohču z toho, fakt. Tak jo, přiznejte se dobrovolně, kdo z vás je vrah. Ať si ušetřím zbytečný. Marve, jsi vrah, řekni ano nebo ne. Mlčení znamená souhlas, je to Mara, vůdneme ho. Kamo, dostal jsem strike, vole. Maro, dostal jsem strike. Za co jsi dostal zase strike? Za ten flash, co jsem chodil v šatně, tak mi dal teďka strike, vole, mi shot. Ty jsi za další strike. Teď mi dal strike, piči. Vole, a chce moje vyjádření, ať mu napíšu na Discord. Nevím, co mám napsat, nebo napíšu, že Aida mě piču, za že jsem dělal prdel, tak jsem mu hodil flash pod nohy. Ofix je pelikán. Sežral Davika. Dobré, Ofix, dobrý. Já si tě ptám. Jo, kuky chtěl jít. A on teda potom chvilku, počkej, kuky joine, jo, když tak. Jo. No, každopádně je to Opik. Je to skurvenýho pelitka. Cože, kdo to sežral teda? Ne, je to Opik. Opik sežral Davíka, vole, a neviděl, že jsem za rohem, vole. Pak jsem přišel a najednou se vracel zpátky, až chtěl zajít zazvonit. Vyvoutíme jednoho a pak vyvoutíme no. Druhého. No, je Opik. To je dementí, je to Untero. Untero. To je to se jako extrémně. Tak hlavně on nezapomeňte o tom. No asi to byl Pelikan, když ho trefil, ne? Takže to asi já nejsem. No, tak letí Ofix. Tak jsme viděli oba, gratuluju, kluci. Výborná práce. Webka? Jeden nebo druhý vybrali jsme oba, no. Aha. Ne.
Nemůžeme kiknout někoho, kdo nemá život. Aha. Aha. To je piča, nevím, co se stalo bez chat. Teď jsem došel, vole. Když ho trefil ten kokot, ne? A jo, vlastně on měl asi víc hlasů, takže tě to nezabilo. WTF? To je hrozně morbidní hra tohle, když o tom tak jako přemýšlíte, chat. Tak je to docela dost morbidní hra. Hej Máro, co mám napsat Mišotovi? Na ten strike, to vyjádření za ten flash. Aha, tady nějaká sešlost. Tady sešlost. Já jsem hodil flash Adamovi pod nohy, protože jsem myslel, že pan Aren vypadá jak pičus. A dostal jsem za to suspend od Adama a teďka dokonce i strike. Aha, to je blbino. Poselu jste lme, chat. Ahoj. Aron je zevrach, to už vím. To vycítím z těch lidí, chat. Já to z těch lidí actually vycítím. No Ofix je podle mě 100% vrah, chat. Jako o tom jako se nemusíme vůbec bavit. Já mi přijde, že jim zapalují lampy. Celou hru terénu zapalují lampy, chat. Ty pičo, zase tohle. Ofix to není, chat. Já jsem celou dobu říkal, že Ofix to být nemůže, chat. Profesionál. Celou dobu jsem říkal, že Ofix to být nemůže, chat. Celou dobu jsem to říkal, že to nemůže být Ofix. Celou dobu jsem to říkal. My jsme nekikli, vole. Nekikli, on to přežil, protože on celou dobu jsem říkal, že Ofix to být nemůže, že to byl plně Untero, kámo. Celou dobu jsem to říkal. Kde jsi ho našel? Celou dobu, kámo, já jsem na V5 head. Vůbec na, jo, počkej. Byl jsem nad, jak kdyby na pravé straně, nad lékárnou, teda... To tam nikdo nebyl reálně na té pravé straně vůbec. Ne, jako lékárnu, pičo, tady nějaká lékárna, vole, tam je nějaký feťácký dupy, akorát, vole. Lékárna. Co to mám v češtině? To je v češtině lékárna? Pičo, nad hřbitovem je lékárna, vole. Tak vlevo. Ta hra má češtinu. Ta hra má češtinu. Tak jo, to nevím. No, má češtinu. Dobrý, velmi kluníme anglicky, vědíme. Terko. Já to mám taky v češtině. Terko. Asi kaž. Aha. Budu potřebovat tvoji diplomacii. Aha. Chudák. Jenom kvůli tomu, že to mám v češtině, vole. Přesně tak. Tak co myslí, ta byla? Doufám, že to byl vrah. Tam já jdu hrát tu balancovací hru, to je docela prdel. To bych si stál na telefonu a hrál bych to kam celou dobu. Jsi vrah? Ne. Co? Ne. Tak já jsem když tak šerif, tak můžeš vybrat, koho mám nakouřit. Počkej, balancuju tady. Richio. Co? To mě poser. To byl no. To byl no. Chudák. Je, yeah, ups. Necháme ho být. Je tomu tak. To myslíte, že bude ten druhej? Ne, ale bude půlnoc. Dělá to něco nebo ne teda? Ne, nepřišlo mi, že by to nic dělalo. Počkej, kačer někoho zabil, asi tam přijde, ale jako mě jenom takový divný tam bylo. Jdem na kačera. Jdem na kačera. Nevím, tak jako já nebyl tam mrtvolu žádný. Kečer to nebyl. Tak kdo to byl? Já nevím. To byl ty, Marvix, ty? Já jsem to nebyl. Ty mě jdete teď zabít. Kečer to nebyl, Aronis, kečer to nebyl. Rich je mrtvej, vole. Okej, okay. No však Azafran je mrtvej, ne? Azafran, ježíš, pardon. Jo, okej. Okay. Jo, takže tak to. Já bych možná mrtvej. Hodil jako to, zvoneček. Kolik nás je? Aha, to jsme jenom už my, jo. No, je to Marvek s Terkou, no, ale jako jeden, nebo já nevím, jsou oba, nebo jeden, nebo já to nerozumím. Ne, já nejsem. Zajebali přede mnou kačera a ještě toho černýho. Pajo, ty seš opět. Já jsem mohla někoho zabít. Pajo, ty seš strašný. Pajo, Azafran byl šerif. Já to mluvil jsem. Azafran. Chtěl zabít kačera a zabil se o něj navzájem, protože špatně gesnul. Když byli úplně voc, když byli úplně kusky. No, zabili se navzájem. Byly asi ty vole dvě místnosti od sebe, tak to nemohlo se zabít navzájem. On se zabíjí na docela long range. No dobrý, tak jako by je to Marvek s Terkou, já nevím, mě to je jedno. Nemůže to být oba, vole. Jsme tady čtyři. Musí to být, tak jeden z vás, tak se přesnejte dobrovolně. No já to nejsem. Ani Marvek to není. Jste stali obě dva, tak oba dva jste stali vedle tady mrtvoli, že jste mi víc mohli. Hele, já absolutně nemám tušení, kdo z vás tří to může být v tenhle moment, ale Pája poprvý mluví v týře, takže já dávám Páju, vole. Též Páju. Marvek byl čistý. Tak já si myslím, ale I don't know. Prosím. Kurva. Chat, kdo by to mohl být? Aronis nebo Terka? Jeden z nich určitě. Ale kdo, vole? To nejde použít v noci. Jsi vrah? Přiznej se. Řekni mi to rovnou. Stejně to nemůžu použít ten zvon. To nejde.
Nejsem. A co uděláme, vole? Nikdy nelhal. To dá bolče. To nerozumím té hře. Kámo. Já jsem prostě byla, že jo, jako vy... Když byste to museli vědět, kdo to byl do prdele, tak proč já jste... Nemohli, jsme nevěděli, kdo to byl. Zabil šerif nevinnýho. Jo, šerif. A ty si prostě začal házet na nás to, tak jsme museli volit. Když jste tam stali v té mrtvoli a tlemili jste se tam, tak... Ne, já jsem tam názor. Pájná, to si mě nemám dát k srdci. Navrhuji každému Silencerovi, kdo bude mutujte Páju.